Gerard Vossi! Gerard Vossi! Doe dat maar! Hoor je Picasso! Wat is er met de vrouw? Gerard Vossi! Als je bent net wel, leuk! Grado, verte je! Dat is het dan te veel klap van hier, dat kan je lassen. Hoe zit dat? Ja, ik heb niet op de fysieke boos. Ik heb niet op de fysieke boos. Ik Vypadá u toho podaře, má to nějaké slepičky? Žirafa má asi žízeň. A není. Vydrží ta kura dneska? Má větší žíze, kde je hlad. Co uvidí? No máte kud něco kupnout, běžte si tam vykudnout. Počkej, já nalivu vodu. Hej, zvolte, kde vodě chodí? Chce to někdo zapít? Můžete Koram potom, můžete už nasadit vajíčka pod něm. On už tam byl. Jo? Jo, máte oplodněné všechny. No, no, tak to je, vy jste dobří. Vy myslíte na všecko. Jsi Soňo. Miška, platíš? Já jsem Klokan, já nevím. Kam jsou? Mámka mi řekla, že jsem kočka. Slípka, slípka. A to králík. Je to šedá barva, jak než. No, tak ještě. To nevadí. Já by si na ty slepice dala bacha, jako už tam řekl cigán.
bo ona cygany tam, ty masz wiesz kogo, co byś mu próbował. Ciucho, paranka, ciucho. Jak se na to Cześko? No, ja! Moja, moja! Tak, że moja! Tak, że moja! Tak, że moja! Tak, moja! Moja, moja! Ja to wykupię. Chodź, inaczej miałbym rozdać. Tak, tak, to się nazywa. To wykupię, czy dzikone? Dzikone, to dzikone. Bo się teraz